Seniorská obálka. Projekt implementace politiky stárnutí na krajskou úroveň je reakcí Ministerstva práce a sociálních věcí na problematiku stárnutí české společnosti. Jedním z výstupů tohoto projektu je seniorská obálka. Jde o tiskopis, jehož pořízení vás nic nestojí, ale může vám pomoci v krizových situacích, kdy je ohrožen váš život a zdraví. Případů, kdy osamělého seniora postihnou náhlé zdravotní potíže a zasahuje záchranná služba, přibývá. I mladší lidé jsou často při zásahu rozrušeni a nedokážou odpovídat na otázky záchranářů, hasičů nebo policistů. Velkým ulehčením pro přivolanou pomoc je v této situaci dobře vyplněná seniorská obálka. Při vyplňování údajů postupujeme jako na semaforu. Důležitost kolonek se řídí jednotlivými barvami. Červeně vyznačené údaje je nezbytné vyplnit. Žluté kolonky jsou k vyplnění doporučené a ty zelené jsou nejméně závažné. Záleží ale jen na vás, jaké kolonky vyplníte. Nesmíte ale zapomenout údaje stále aktualizovat, a to ať už se změní váš zdravotní stav, kontakt blízké osoby, či změníte léky nebo praktického lékaře. Seniorská obálka musí být také stále umístěna na jednom ze dvou konkrétních míst ve vaší domácnosti. Dveře ledničky zvenku nebo vnitřní strana vstupních dveří. Jak se k vám seniorská obálka dostane? Můžete si zajít na váš obecní či městský úřad, kde vám pomohou seniorskou obálku zajistit. Pokud ještě vaše obec není zapojena přímo, můžete využít regionální formulář ICE karty za váš kraj. U ostatních obcí a měst na seniorské obálce naleznete i další důležité místní informace pro seniory.